Vzpomínám na takové ty klasické, vybíjená, možná ještě tenkrát nějaká gymnastika, nebo tak byla to vždycky legrace, ale potom vždycky jsem dávala přednost vlastně už mým tréninkům s postupem času a kdy to šlo, tak z té vlastně škole jsem utíkala. No já na tělesnou výchovu na základní škole vzpomínám velice rád, protože my jsme měli skvělýho tělocvikáře, který v nás dokázal probudit, eh, dovolím si to říct, vášen pro sport. Byl skvělý v tom, že dokázal nakombinovat takový to, co je dobrý umět, to znamená nějakou tu gymnastiku, nějaké atletické věci a podobně. S takovým tím fotbálkem, který nás bavil. Upřímně k tělesné výchově jsem neměla úplně nejpozitivnější vztah, jelikož se hrajou hlavně týmové sporty s míčem, což mi opravdu nejde a většinou míč skončil na něčí hlavě, ale je to super pro lidi, kteří nesportují a neýbou se a že mají aspoň trochu nějaký pohyb. Na základce jsem hodně docela měla ráda ten tělák, ale na střední jsem se mu spíš snažila vyhejbat. Jestli bych měl porovnat tenkrát hodiny češtiny matiky vůči tělocviku, tak to bylo k neporovnání a my jsme se nemohli dočkat tělesných výchovy. Jednak nás to samozřejmě bavilo, já jsem měl to štěstí, že jsem chodil dokonce i do sportovní školy, do sportovní třídy, od pátý třídy, takže tam to ani nemělo kam uhnout, takže tělocvik pro nás byl něco, na co jsme celou dobu ten den vždycky čekali.